Dobrý den, je 13. října rok 2011, je půl jedné, což znamená, že vstupujete tady sem k nám do studia pořadu. A já už mířím na chat, protože tam je připraven pan doktor David Tomášek, kterého vítám. Dobrý den. Dobrý den. S panem doktorem si budeme povídat o poporodních komplikacích, o poporodních problémech, které ženy mohou mít. Ale pan doktor je plastický chirurg. Ano. A tak mi tak malinko uniká ta souvislost mezi tím tématem a mezi vlastně vaší profesí, i když samozřejmě vy zasahujete velmi široko do tohoto oboru, tak řekněme vlastně tím pádem našim diváčkám, na co se vás na všechno mohou dnes ptát. Tak mohou se mě ptát především na to, jakým způsobem se dá opravit jakési poporodní trauma. To znamená, když žena porodí, tak může mít komplikace po nástřihu, při porodu, po zhojení, po tom nástřihu. A ty většinou teda vyústňují v to, že dochází k bolestem, zvlášť k bolestem třeba při styku. Tím pádem dochází k snížení hodnoty života té pacientky. No a plastický chirurg je trénován na takovou jemnou práci a vlastně rekonstruování traumatických stavů kdekoliv na těle. A v těchto místech je schopný plastický chirurg nějakým způsobem srovnat tu situaci téměř do původního stavu. Jak dlouho tuto práci děláte a s jakými se vlastně setkáváte reakcemi? Tak konkrétně jako plastickou chirurg dělám asi 20 let a zabývám se především estetickou chirurgií a právě protože mi často po estetických výkonech pacientky přišly jako s problémama po porodu, tak jsem došel k názoru, že není moc dobrý dělat tyto výkony jako estetickou chirurgii, čili placené výkony, a tak jsem se nějakým způsobem dohodl na prestižním gynekologickém pracovišti v Ústavu pro péči o matku a dítě v Podolí a provádíme tyto výkony jako klasické zdravotnické výkony, tedy výkony hrazené pojišťovnou. Je to rozhodně teda multidisciplinární obor, to znamená, že na tomto výkonu se podílí nejen gynekolog, jako jakby taková vůdčí síla, ten plastický chirurg právě proto, že je trénován na to vracet ty traumatické stavy do původního stavu a někdy k tomu se přijme i třeba proktolog, když je problém se stolicí a tak dále, protože to je velice často provázené po těchto poporodních traumatech. To téma je velmi citlivé. Setkáváte se v praxi s tím, že se ženy stydí o tom hovořit?